Já jsem před svým hledání optimálních doplňků, jako jsou třeba vařič nebo tak, a při sledování váhy současně narazil na vařič firmy Optimus. Mám ho tady sebou. Koupil jsem si ho letos jako náhražku vařiče Coleman F1. Ne, že by mi ten Coleman dosloužil, ale prostě jak jsem takový někdy s tím hledáním posedlý, tak jsem si pořídil, protože ten Coleman mám už více jak 10 let, tak jsem si pořídil ten vařič Optimus. Nosím několik let tady tu sestavu, vystačí mě na přechody hor, třeba na ty Karpaty nebo tady na naše hory v pohodě na vaření pro jednu osobu. Mám v tom teda, už jsem to tu ukazoval, tady ten švédský pohárek, houbičku na mytí, to je prostě nepodstatný, ale mám v tom právě ten vařič Krux. Myslím, že ho dělá firma, tady nevím přesně. Děli tuto mám bombičku, protože to často nemám čas nebo čím umej, takže aby se mi nezaplatila zbytečně bombička třeba od polívky, tak to mám v igelitu. Mám tady u toho zapalováč a ten vařič mě zaujal právě tím, že má tady takovou vychytávku, že vlastně je schovaný tady v tom vybrání toho na té bomby. Je to praktický, si myslím, a ten vařič má na to jednu věc, a to je to, že je sklopný. Tu plotínku má sklopnou. Na takovém kloubu, teď jsem to otevřel, dá se to takhle složit. Vařič má váhu asi 80 gramů zhruba. Takhle vypadá, když je složený. A takhle, když je rozložený. Ještě se rozloží tady ty ručičky, co drží vlastně nádobu. A tady je potom regulační prostě ventil. Je to, když používám ty vařiče, tak já většinou používám kompatibilní bombu té značky. Není to sice podmínka, protože dneska se to hodí už na všechno, ale tady ten Optimus, myslím si, že to vybrání má větší trošku, že se tam ten vařič vejde. Klubuje se to na závit. Musí se opatrně začít, protože by bylo docela nemilý to strhnout. Vařič není z nejlevnějších. Je připraven na vaření. Výkon 3000 W možná nenapoví každému, co to je, nebo jak to rychle vaří. Uvaří to zhruba za 3 minuty litr vody. Já tady nebudu zdržovat, tady jsou ručičky těžší než nádoba, takže třeba s tím počítat. Já si tady udělám vodu na kávu, nebo spíš na náhražku kávy, aby mi někdo zase nepeskoval, že to, co budu pít, není káva. Tudíž to bude bez pokličky. Nedrží mi to tu buhví jak, ale lepší to nebude. Teď nebudu moc mluvit, protože to hučí jako autogen. Vody už se začíná kouřit.
Voda vaří, takže ji zavřeme a je hotovo. Na kávu zaděláme, nebo na tu náhražku. Dám si tam dva balíčky, protože je to nějaký slabý. Má to zajímavou barvu. Doufám, že to bude mít stejně zajímavou chuť. Takže to je taková malá ukázka tady toho vařiče firmy Optimus pod názvem Crux. Myslím, že dělají ještě Crux, který se nedá sklápět. Viděl jsem, nebo dá se sehnat tenhle vařič, myslím taky, a ten, co se nedá sklápět, určitě třeba na Bushcraft portálu, ale myslím, že by kluci sehnali i tady ten skládací. A myslím si, že pro ty, kdo, jak říkají Němci, Gramjäger, to znamená lovci gramů, jako jsem třeba já, než bych si do lesa nevzal někdy prostě dřívkáč třeba nebo něco takového na takové výlety půldenní nebo vyšlap jenom tak zlehka, klidně, ale protože já rád chodím a překonávám poměrně dlouhé vzdálenosti, tak snažím se mít co nejlehčí výbavu, abych si to užil, abych se zbytečně neplácal někde se zbytečnýma věcma. Někdo mi třeba vyčte na videu, že mám polštářek nebo něco takového změkčilýho, ale když potom vidím, že někdo tahá sebou GPSku a nářadový nůž, který si myslím, že v lese těžko použije, tak by mohl mít těch polštářků pět a pořádně by se vyspal. Takže já to mám prostě posazený tak, když potom zvážím svoji výbavu, tak nakonec je to poměrně lehký, ale zase při zachování pohodlí a jakýhosi komfortu, který není taky zanedbatelný, protože když člověk se dobře nají a dobře vyspí, tak zase může druhý den fungovat o to víc, protože když se chodí nějaký trasy, třeba ty desetidenní přechody hor, tak tam je ta kondice poměrně důležitá. To jsem trošku odbočil, jinak jsem teda chtěl tady dneska ukázat tady ten vařič Optimus Crux. Ještě to je horký, za chvilku to složím. No, ještě to pálí. A budu pokračovat dál.